Nahr. Ja. Der Fidschiker. Ja, Havaro. Říkal jsem, že první upadne na kouličku, tak je nebyl. Underdog. Ne.
Vypadá, že jste nešťastný. Právě, že je šťastný. Je šťastný. To je super, ty vole. To je skvělé. To se moc líbí, že s Gerem mám tak dobrý skvělé. A můžeš ho udělat do ještě lepší než skvělé. Nad skvělé. Skvělé. Super skvělé. A tak jo. He's trying to maintain the balance in here. Come on, guys!